Vítej u představení šampiona do hry League of Legends, ve kterém se seznámíš s Tristanou, Yordlí pistolnicí. To máš v kapse raketu? A takhle to děláme u nás! Myslíš, že jsi... Snaž se držet krok, starouši. Tristana je veselá bojovnice, která má pro strach uděláno. Je sice drobounka, ale její odvaha jít po každé žene tam, kde je boj nejzuřivější. A pomocí svého věrného děla Bumbáce rozsévá zkázu v řadách nepřátel. Ve hře Tristana zastává roli vysoce pohyblivého střelce, který zasypává nepřátele střelami z velké dálky. Načež jim skočí na hlavu. Tím jim způsobí ohromné poškození a aktivuje tak svůj charakteristický resetující se masakr. Už jste viděli Yordla létat? Její pasivní schopností je jistá muška. Jak získává nové úrovně, zvyšuje se jí postupně dosah pro základní útoky a schopnosti sesílané na vybraný cíl. Takže ačkoliv má zpočátku dosah poměrně standardní, na 18. úrovni už dokáže pálit po nepřátelích na pěknou dálku. Rapidní střelba, což je její Q, dává Tristaně na pár sekund ohromný bonus k rychlosti útoků. Kromě toho už nic dalšího nedělá. Rapidní střelbu si šetří na chvíle, kdy budeš moci zasypat protivníka ničím nerušenou salvou. Bonus trvá jen pár sekund a má dlouhou přebíjecí dobu, tak ať nepřijde žádný výstřel na zmar. Tristaniným dvojitým V je raketový skok. Po krátké pauze se maličká bojovnice odpálí na označené místo, kde po dopadu způsobí poškození všem nepřátelům a ještě je navíc zpomalí. Měj na paměti, že čím je Tristanin cíl dál, tím delší dobu trvá její let. A jelikož je super vojanda, dokáže během této doby používat i své ostatní schopnosti. Nejdůležitější a nejúžasnější na tom je, že když Tristana někoho zabije, nebo si připíše asistenci, přebíjecí doba raketového skoku se vynuluje. Mít nekonečně many a nekonečně téměř mrtvých nepřátel mohla by skákat na věky. Jak se ti líbí tahle nakládačka? Raketový skok si šetří na útěk, když ti půjde po krku nepřátelský džungler. Tahle schopnost má dost solidní dosah, takže se Trist může v lajně vytáhnout dál než většina ostatních střelců. Tristanino E, explozivní nálož, má pasivní a aktivovanou složku. Pasivně způsobuje, že kdykoliv Tristana někoho zabije základním útokem, cíl vybuchne a způsobí poškození okolním nepřátelům. Při aktivaci Tristana na cíl hodí přísavnou minu. Ta po několika sekundách exploduje a způsobí poškození všem protivníkům v okolí. Svými útoky proti jednotce s náloží může Tristana sílu exploze ještě umocnit. Čím víckrát ji trefí, tím efektivněji to pak bouchne. Pokud Tristana nabije bombu na maximum, svým následujícím základním útokem ji odpálí. Když navíc použije raketový skok na cíl s explozivní náloží, způsobí další poškození navíc podle toho, jak moc bombu napumpovala. A stejně jako u základních útoků platí, že pokud je nálož na maximu, skokem ji odpálí předčasně. Dodejme, že Tristana může explozivní nálož hodit i na nepřátelskou věž. V takovém případě zasáhne výbuch výrazně větší plochu a poškodí i samotnou budovu. Jak vidno, Yordlové jsou docela výbušná chasa. Koho by to napadlo? Pomocí explozivní nálože můžeš likvidovat poskoky a uzavřít nepřátele v obležení. Díky pasivní schopnosti vyvíjíš tlak automaticky a nálož natropí věžím velké škody. Tristaninou ultimátkou je rozbíječ. Vystřelí na cíl mohutnou kouli, která mu způsobí poškození a odhodí jej zpět. Rozbíječ je dokonce tak silný, že odhodí i ostatní okolní jednotky, ačkoliv ty se už poškození vyhnou. Vzdálenost, na kterou rozbíječ protivníky odhazuje, se zvyšuje společně se stupněm ultimátky, takže v závěru hry už Trist přehodí protivníky přes většinu zdí. Pomocí rozbíječe si drž od těla dotěrné soupeře, aby ti nerozmazali make-up. Získáš tím pár sekund navíc, které můžeš využít buď k útěku do bezpečí, nebo k jejich likvidaci. Většině střelců vyhovuje, když se mohou během týmových bojů zašít někde v týlu a pálit po všem, co se jim dostane na dostřel, zatímco přední linie drží na úzdě nepřátelské zabijáky. Tristana zahajuje boje také tímto způsobem, ale je také neohroženým resetovacím tahounem, který dokáže skákat z jednoho cenného cíle na druhý, střílet od boku a připisovat si zářezy jako na běžícím pásu. Zde je pár pikantních komb, která z Tristany dělají automat na instantní masakr. Toto je kombo pro největší okamžité poškození. Nejprve na svůj cíl hoď explozivní nálož a pusť se do něj rapidní střelbou, ať bombu co nejrychleji nabiješ. Teď použij raketový skok a sleduj, co se stane. Co to tady letí vzduchem? Pravá ruka s levým uchem. A pokud náhodou ještě neletí, použij pár základních útoků a pak vše stylově zakonči rozbíječem. Jakmile bude cíl mrtev, můžeš se buď poohlednout po další oběti pro raketový skok, nebo se stáhnout do bezpečí, podle toho, jak moc si věříš.
Jelikož můžeš rozbíječe použít i během raketového skoku, nabízí se pár šikovných kombinací. Nejdrsnější z nich je, když raketový skok sešleš až za protivníka a rozbíječe aktivuješ, když jej budeš míjet. Hodí se i při obraně. Když ti hrozí nebezpečí, můžeš raketovým skokem zamaskovat sesílací animaci rozbíječe, takže jej pak budeš moci použít okamžitě. V typickém týmovém boji se tankové a bojovníci budou snažit dostat k tobě tělo na tělo. Rozbíječ sám o sobě představuje solidní odpoutávací pomůcku, ale pokud Trist na protivníka nejprve hodí explozivní nálož a napumpuje ji rapidní střelbou, může pak pomocí téhož rozbíječe poslat nepřátelskému týmu hezky dárkově zabalenou bombu. Když si explozivní nálož zpřístupníš hned na první úrovni a vyvíjíš pak v lajně aktivní tlak, téměř jistě se dostaneš na druhou úroveň dřív než soupeři. Snaž se tuto výhodu náležitě využít a přejdi okamžitě do agresivního protiútoku, ať si připíšeš zlaťáky za první prolitou krev. Ačkoliv se Tristana a Thresh zpočátku soustředí na jiné cíle, díky ohromné převaze z vyšší úrovně slupnou Lulu jako malinu. S dostatkem zkušeností lze za Tristanu hrát i jako za osamoceného zabijáka, a to už od začátku zápasu. Nastavit explozivní nálož, rychle provést raketový skok, připsat si bleskový zářez s rozbíječem a pak skočit opět zpátky do bezpečí. Nastražení explozivní nálože na věž je skvělým způsobem, jak zaskočit protivníky snažící se o obranu. Výbuch zasáhne mnohem větší plochu a kromě toho, že nic netušícím nepřátelům vyrazí dech, přeruší také šampionům sesílání návratu. Soráč sorako, stane se. Tristana je poměrně křehunká, takže je často primárním cílem pro nepřátelské zabijáky a bojovníky. Naštěstí zná pár triků, které jí pomohou takové střety přežít. Tady uteče Kha'Zixovi raketovým skokem, ale schválně se drží dost blízko, aby mohla pokračovat v základních útocích. Kha'Zix opět zkracuje vzdálenost, rozbíječ jej odhodí zpět a tak se Brouk z prázdnoty raději stahuje. Tedy snaží se o to. Nezapomeň, že skokem doprostřed nepřátelského týmu sice můžeš často způsobit velké poškození, ale pokud nikoho nezabiješ, nemáš se jak bránit asi hodně na ráně. Tady si Tristana až moc věří a schytá za to balvanem přímo mezi oči. Opravdu to s tou agresivitou nepřeháněj, nebo za to draze zaplatíš. A tady nakonec dělá Tristana to, co jde nejlépe. Opakovaně hledá, kam by mohla skočit. Tím si schopnost zresetuje a skáče zas a zas. Vidí osamoceného Ezreala, hodí raketový skok ještě jednou. Ani ne tak kvůli poškození, spíš aby mu zpomalením zabránila v útěku. Pak si všimne, že Lisandru dělí od smrti jen jediný zásah a dojde k názoru, že situace 4-2 vlastně není až tak zlá. Skočí do Jarvanovy pohromy a připíše si snadný, vesele rozhopsaný 4-zářez. Díky za sledování představení Tristany. Přihlaš se prosím k odběru novinek z kanálu Riot Games na YouTube a napiš nám pod video své komentáře.